Nazdar borci, udělalo se nám trošku dešťový počasí, každopádně to vůbec nevadí. Dneska jdeme zase odpalovat, budeme odpalovat v tamtý hromadě. Nějaký petardy máme v plánu jít od stupnici od nejnižších až po nejvyšší. Každopádně tohle je naše největší petarda. Je to na naší stupnici až 5000. Takže uvidíme, co to udělá s tou hromadou. Myslím si, že jí to solidně rozletí do stran a strašně se na to těším. Každopádně koukejte do konce, máte se na co těšit. Nevadí, plán. No, tak teďka jenom zapalujeme tady ty malý. Jsme se rozhodli, že nejdřív jich hodíme pár tady na zem. No, rány to dělá docela dobrý. Protože tady ty malý by v té hromadě asi nic extra neudělali. Tak je tady odpálíme jenom takhle, každopádně zapalujeme to sirkama, protože hořák nám došel. No, zkusíme dát jednu tady do té hromady. Myslím si, že by to něco udělalo, ale... No, skoro nic. No, zvuk je docela. No, tak tady máme trošku silnější, to už je pirátek, jenom bez obalu. Nejdřív to hodíme na zem a pak zase dohromady. No, tu už je mnohem větší ráno. No, tak tady máme něco, co by mělo být až 10krát silnější než ten pirátek, takže rovnou jdeme na ty silnější. Můžeš. Ty krásu. Tak teď jsem se docela lek, tak to jsem fakt nečekal, ale to byla solidní rána. Kde je ta díra? Tady je nějaká díra? Jo, tady. To jsem fakt nečekal. Ještě jednou to stejný v hnoji. To teď už jsem si jistý, že to s tím něco udělá. Bude si hodně díl. Jo. To nebouchlo. Trošku to zasypalo tu hromadu. Trošku víc. To nebouchlo. A ještě k tomu to nebouchlo. Oni vylítli jenom ty zalepený konce. Sakra. Máme další. Ale ty s tou hromadou to dobře zamával. A mi to zbořilo. Yes. Ty kráso. To letělo až na mě. A dobře to zadunělo tady všude. No, docela dobrý. Tak jo, borci, přesunuli jsme se sem do lesa. Na letišti byly problémy, přišli tam nějaký lidi, úplně se jim nelíbilo, že jsme odpalovali petardy. Takže to nemůžeme odpalovat ve hromadě. Ale jelikož nás čekají ty největší bomby, tak to určitě chceme odpálit prostě pod zemí. Zakopeme to do země nebo to dáme vedle nějakého pařezu. Prostě z toho uděláme totální masakr. Dobrý, ale nebudeme to obkecávat, necháme vám čistý záběry bez mluvení, abyste si to užili a jdeme na to.
Mě vypadl mobil z kapsy. Hej, tady to hoří, tady to hoří, tady to hoří. Ty kráso. Tak to byl masakr, kámo. To byl masakr. Shooter, kámo. Kráso. To mi neříkej, že vystřelil konec, kámo. Tohle ani neříkej. Tohle je jenom ta ucpávka.